V Oldřišově proběhl významný den. Patronem naší obce je svatý Antonín Spadovi a my slavíme tento svátek průvodem ke kapličce, a protože v letošním roce naše obec slaví 790 let, tak o to je tato událost slavnostnější. Nejprve se představili zástupci různých časových úseků i společenských vrstev. V součástí dnešního průvodu byly právě i postavy z minulosti naší obce. Dnešní pouť slavíme také v rámci těch obecních slavností, protože si připomínáme 790 let od uplynutí první zmínky o Oldřišovu. Takže jsme měli možnost během takzvané módní přehlídky vidět historické kostýmy nejenom zaměřené na to 13. století, ale také jsme měli možnost vidět kostýmy ze 14. století, z období renesance, rokoka, secese a tak dále. V průvodu, ve kterém kráčeli také zástupci obecních složek a ostatní občané, za hudebního doprovodu došli poutníci k místu konání bohoslužby pod modrou oblohou. Jsem velice rád, že nám vyšlo počasí a je to vidět i na tom, že přišli lidé. Odhadem je tady něco přes 300 lidí, ať už farníků od nás Oldřišova, tak i různých hostů. Velice mě to těší a jsem rád, že se podařilo tuto akci uspořádat a že otec Petr nachystal právě i ty postavy z minulosti, vypůjčil vlastní kostýmy, kostýmy z divadla. Opravdu je to velice pěkná akce. Kaple svatého Antonína již byly připraveny zastřešené lavice, nahrazující lavice kostelní. Pozvání přijali farníci i z jiných farností. Zde se konala mše svatá, která byla ozvláštněna hosty v již zmiňovaných kostýmech. Mši svatou samozřejmě slavíme každou neděli a my jsme šťastní, že můžeme dnes tu nedělní mši svatou slavit tady na tomto prostranství před kapličkou svatého Antonína, který je patronem obce Oldřišov. Na tuto mši svatou se sešli nejenom naši farníci, ale také připutovali poutníci z jiných míst, tady z okolí, ze vzdálenějších míst. Takže jsem rád, že jsme jako rodina mohli společně slavit mši svatou tady. Protože ráno bylo hodně škaredé počasí, bylo zataženo a pršelo, ale sluníčko se nějak prodralo mezi mraky, a tak já si myslím, že to sluníčko jim trošičku pomohlo v tom, že se oblékli a vypravili se tady na toto místo. Jsem rád, že dorazili. Hosté následně zhlédli prezentaci připomínající důležitou historickou událost. Po mši, která se tady u kapličky svatého Antonína teď koná, tak budeme mít ještě drobné občerstvení a pak následují živé obrazy, které nacvičil náš pan farář otec Petr Knapek. Chceme v takovém malém představení, v takzvaném živém obraze, zobrazit tu událost, kdy moravský markrabě Přemysl podepsal premonstrátům z klášterního hradiska u Olomouce, podepsal listinu, ve které zmiňuje Oldřišov, a v té listině se zmiňuje to, že markrabě odpouští obyvatelům daně, poplatky a tak dále. Výprava i hudební podtóny pomyslně vrátili obec oslavující 790 let o mnoho let zpět. Chci velice poděkovat všem, kteří přišli,
kteří připravili tuto akci, ať už to jsou obecní zaměstnanci, tak otec Petr, tak žákům základní školy, kteří jsou oblečeni do těch krásných kostýmů, i dalším dobrovolníkům. Je opravdu hodně osob, kterým bych měl poděkovat za spolupráci. Já osobně děkuji těm, kteří se zapojili do toho oblékání se do těch historických kostýmů, a můžu říct, že když nepočítám ty, kteří jsou v lidových krojích, tak v historických kostýmech je přesně 30 osob. Po všech úkonech církevních setkání hostů u příležitosti oslavy výročí založení obce dále pokračovali. Z Oldřišova, Radana Doležilová.